Kdo tam je, Vánku? Kdo tam je? Chutná ti ta postýlka? Mňami, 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 viď? Bav, kuku, kuku. Kdo tam je? To seš ty v tom zrcadle. To je Evánek. To je Evánek. To je Evánek. Čau. Čau. To je Evánek. Řekni něco Evánkovi. Řekni čau, Eván. La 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 la. Čau, amore. Čau. Bav. Ivane. Bav. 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 Bafino, bafino, bav. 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 Je tam Eván, řekni čau. Čau. Jak dělá pejsek? Evánku, co jsi dělal dneska celý den? Haf, haf. Haf, haf. Haf, haf. Haf, haf. Jak dělá pejsek? Haf, haf. Haf, haf. Řekni. Haf, haf. Haf, haf, haf. Haf, haf, haf. No ale ty papáš postýlku, to nejde mluvit a papat. Řekni, jak dělá? Haf, haf. Haf, haf. Haf, haf. Haf, haf. Ne, nekřičí. Haf, haf. Haf, haf, haf. Tak čau, když to nechci říct. Papa, papa, čau, čau. Čau, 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 čau.